Stadion porazil Zlín 5-1, ujal se znovu vedení v sérii, jak by zápas hodnotil? Tak začali jsme parádně od začátku, vlastně nezvládli jsme ten tlak začátečnický, který tady měli. Olda nás podržel a využili jsme pár šancí, co jsme měli, a dotáhli jsme to až do konce. Myslím, že klíčový bylo pro vás, že jste byli málo vylučovaný. Dneska jste byli jenom dvakrát na trestný oproti domácím zápasům? Určitě dneska podle mě jako speciální týmy udělali jako velkou práci, ať jak v oslabení, kde jsme vlastně neinkasovali a sami jsme dali, tak v přesilovce, kterou jsme využili. A podle mě to dneska jako dost rozhodlo. Jak jsi řekl o těch přesilovkách, dneska už ty přesilovky vypadaly o dost líp než předchozí zápasy i v sérii Střebíčí. Co jste zlepšili? Nevím, předtím to bylo takový hrozně, jsme chtěli vymýšlet, podle mě. Trošku jsme to nějak jako přetahovali, dneska jsme se snažili hodně dostřel a jsme rádi, že to tam vlastně Kuťasovi dneska zalítlo. Po tom zranění to nějaká, tak vás Zlín trošku zatlačil. Myslíš si, že vás to zranění trošku i ovlivnilo? Tak asi trošku jako, přece jenom bylo to přerušení, člověk trošku vypadne z toho tempa, ale myslím si, že jsme to zvládli jako v pohodě, no. Snad bude to v pořádku. To by se podařilo v 38 minutě dát gol v oslabení. Viděl jsi v tom přečíslení, že hned budeš střílet? Tak viděl jsem vlastně, že ten obránce se trošku posunul jako ode mě, ten, co byl mezi námi, vlastně jsme byli při 2-1 a už jsem viděl jenom bránu a jsem jenom čekal, kam to zkusím to tam poslat, a vyšlo to. Po tvém druhém gólu jsi zvyšoval na 3-1 po fantastickém pasu od Rika. Co k tomu říct, celý té akce? Tak vlastně parádně Korky s Rikem to vybojovali za bránou a ke mně se to jenom odrazilo a slíznul jsem tu smetanu takzvaně. No, jako. Co si myslíš, že zítra bude klíčové? Tak musíme se hlavně dobře vyspat, přece jenom Zlín už byl na konci trošku unavený. Přece jenom jsme mladší, jak musíme dobře zregenerovat a začít stejně jako dneska, no, prostě dobře odzadu. Když jim nedáme tolik přesilovek jako dneska, tak podle mě můžeme v klidu vyhrát.